schopnost cítit. Jo, ještě žádný, cít, ještě hele, žádný maila, hele, toho hele, víš, hele. Ale musí. Ne, Míra jde dobře, to je jeden líp. Ne, první. Jo, ještě, ještě. Ale Míra už můj andrá. Jdu dáčem. To víš, ty po sobě budou, hovada. Já jsem říkal, když se prak dostane na bednu, že dám flasku vodky. Tak to je živější už, jo, je? Jo. Taky rychlý, ne? Hele, hele. Opa, má? Jede! Jede! No, ty jo. Ale jako odsune, zruj, fraka. Ale jak půjde do něj teďka. Ale, ty vole. Tak to bylo hezký. Ale, Míra nejde nebo co? To ještě jedno kolo mají, tak to může v prdeli. Tak prak už si to nepustí, ty vole, ale ten mu dá hezky tady. Hele, kladám, že je sněhu. Spadne penalizaci, ne? Hezky, to je lehký, tyhle. Ten už to moc odšlechtil. A teď už je rvou, hele. To se komu hárá. Hovno gumy. Tak když přidá po... Ti hodně, no. Moc, ne? No, asi 6 nebo 7 prej. Hele, ty... A Míra je tam, zůstal. Míra tam zůstal. Ten jim dá, hele, teďka. Sleduj. Ty od těch jede nějak moc, ne, teďka? No, říkal asi 6 nebo 7, že jich bude. Jibu! Hele. Oh. Ale jede dál, bo. Jede. Tak ty tu bude nastavovaný, ty jo, všechno. To je správná jízda. Kurva, Míra je poslední, jo. Míra tam zůstal. No. Mě asi odsunuli, ale pěkně jedou za sebou. Takže posled drsli. Jede. Nebo má 16, ale to je super. Ale, ty si dáj teďka. Tam se nevejdou. Hele, ten zase. Jo, jede taky vlastně, vidíš. Ale prak kol. Míro, hele, jo, má ho, hezky, hezky. To říkám. Teď už ho nepustí. Jestli se neotočí, tak... Ale to je, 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 to
Kde je Prák? Prák je, kde je? Kde? Jo, Míra seděl tečo, ne? Jsi za Mírou. Jo. Tak to není Karel, to je to. Má větší dveře, vole. Co, otočí to nebo ne? To dělal pomalu, vole. Má tam všechny zuby, vole. Tam je. Kalda první, ty vole. Kalda první, jo. Zmení, ty vole. Ajajaj. Vše poslední. Hele, ale tam se to pere fest teďka. Oh, ty vole, pěkně. To bylo poustiští mi tohle. Tohle to jo. Tohle bylo pěkně. No ten jel první. Ale ten se za ní bude rvány. To bude bitka. Hele. Ty vole! On tam poslal mimo, ty vole. On tam normálně poslal mimo, ty vole. Ale teď dostane druhou, ne? A jsou ubavení, ty vole. A je v prdě. Hele, Míru dva, jo. Jo, ten nevstrčil. On tam strčil, no. My se naštěuchali, jo. Hele, a Karel za ním. Tak teď to může být zajímavý, jo. Dobré, hele. Hezky, ale krvě. To bylo dobrý, ale Míra stojí. Míra vylíz ven. A jede. Hezky. Hele. Ty vole, prdel. To mu otevře znova. Tu žopaka. Jirka, pojď, jo. Jo, nedej mi. Ne, no, co ti bych to vnešel se tezí? Počkej, pojď. Hele. Ty mi tam otočil tu dráhu jinak. Ten start byl pěkný, já jsem mu povedl, jsem projel krásně, ty vole, to jdu. Já nevšem, ty vole. Co ti za auto provedlo? Já mám na hrozně, já mám v kolobí, ale... Já se vrátím. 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 Já se vrátím